Čo ste, Peter? A? A tohle je nový video, takže dneska jsem tu s Mašou, jak vidíte. A dneska budeme natáčet video. Budu se vám sdělit nějaký takový ty věci ohledně mě. Budu natáčet Minecraft nikdy až zítra, nevím, nikdy bude, když budou mít prostě čas. Já mám hodně věcí se školou a nemůžu natáčet. Proto tohleto video vyjde dneska asi večer, možná. A tak nevím, ale sestro, nemluv mi do toho. On to tam mluví. To mluví, ale co? A teď vám ukážu jedno srandovní video. Vidíte? Tak si to tu užijte. Počkej, Kára, neodcházej. Máš to blbě. Takže čus. Takže čau a mě se u dalšího dílu, takže...